Láska, to je magické slovo, po kterém všichni toužíme, ale někdy se zdá být tak nedosažitelná. Pokud máte pocit, že se vám v lásce nedaří, tak vesmír nyní vyslyšel vaše volání. Joe Dispenza, renomovaný odborník na neuroplasticitu a kvantovou fyziku, přichází s převratným pohledem, jak přitáhnout lásku do svého života silou vlastní mysli a energie. Představte si, že vaše myšlenky a emoce jsou jako neviditelné vlny, vysílané do okolního světa. Podle Dispenzy tyto vibrace fungují jako magnet. Přitahují k vám to, na co se zaměřujete. Chcete-li otevřít své srdce opravdové, hluboké lásce, je třeba naladit svou vnitřní energii na správnou frekvenci. V dnešním příspěvku se s vámi podělíme o Dispenzovy poznatky, jak vědomě manifestovat lásku pouhým přenastavením svého myšlení. Odhalíme vám praktické techniky, které můžete začít aplikovat i hned a přivábit tak svou spřízněnou duši. Pokud vás téma zaujalo, přidejte se k naší komunitě a sledujte náš kanál, ať vám neunikne žádná cenná rada na cestě za vysněným vztahem. A jste připraveni otevřít dveře transformativní síle lásky? Tak poslouchejte dál a nechte se inspirovat Dispenzovým nadčasovým poselstvím. Vaše štěstí může být blíž, než si myslíte. Věděli jste, že vaše myšlenky jsou jako mocný magnet, který formuje vaši realitu? Pokud se však neustále zaobíráte negativními přesvědčeními, jako nikdy nenajdu toho pravého nebo nezasloužím si lásku, vysíláte do vesmíru vibraci nedostatku. A co se stane? Přitahujete přesně to, čeho se obáváte. Tak funguje síla vašich myšlenek. Chcete-li otevřít dveře opravdové lásce, začněte vědomě řídit své myšlenky a zaměřte se na to, po čem toužíte. Namísto toho, čeho se bojíte, a zkuste afirmace jako jsem hodná lásky, nebo láska ke mně plyne s lehkostí. Tím přeladíte své mentální vlny na frekvenci hojnosti a připravíte půdu pro přijetí vytouženého vztahu. Myšlenky jsou velmi mocné, ale jsou to emoce, které jim dávají křídla. Joe Dispenza zdůrazňuje, že právě vaše pocity určují vibraci, kterou vysíláte do světa. Pokud jste uvězněni ve strachu, nejistotě či sebelítosti, bude pro lásku velmi těžké proniknout do vašeho života. Klíčem je naučit se vědomě pracovat se svými emocemi a položte si otázku, jak bych se cítila, kdybych už žila v láskyplném vztahu. A pak tyto pocity začněte pěstovat každý den. Ať už prostřednictvím meditace, cvičení vděčnosti nebo vizualizace. Jde o to naladit se na frekvenci přijímání a ne chtění. Když se už teď cítíte milováni, přitahujete k sobě více lásky. Jednou z největších pastí na cestě k lásce je lpění na starých ranách. Ať už jde o bývalé partnery, zklamání či zranění, pokud se jich držíte, blokujete tok nové pozitivní energie. Zde Dispenza radí, uvolněte minulost a zaměřte se na přítomnost. Meditace je skvělým nástrojem, jak prolomit zajeté vzorce a osvobodit se od negativních emocí. Žijte tady a teď. Otevření možnostem, které na vás čekají, jen tak vytvoříte prostor pro tu novou, zázračnou lásku. Dalším zásadním faktorem je váš vztah k sobě samým. Věříte, že si zasloužíte lásku? Pokud v hloubi duše cítíte, že nejste dost dobří,
Vysíláte tuto vibraci a často přitahujete partnery, kteří vám toto přesvědčení jenom potvrzují. Obraz, který máte sami o sobě, určuje vaši realitu. Chcete-li přivábit tu pravou lásku, musíte nejprve milovat sebe. Zahrňte sebelásku a sebeúctu do každodenního života. Buďte k sobě laskaví, naslouchejte svým potřebám a pamatujte, že jste jedineční a cenní. Jen ten, kdo miluje sám sebe, může být milován i ostatními. Jednou z nejmocnějších technik, jak přitáhnout lásku, je vizualizace. Doktor Dispenza doporučuje představit si váš ideální vztah do nejmenších detailů, jak se v něm chcete cítit. Jak vypadá váš společný život? Představujte si, že už tuto lásku máte. Tím vysíláte jasný signál, jsem připravena na lásku. Vytvářením živých obrazů ve své mysli přeprogramujete podvědomí, aby tuto realitu přitáhlo. Klíčem je prožívat během vizualizace pozitivní emoce, pocity štěstí, které zesilují manifestační proces. Chcete-li otevřít své srdce lásce? Joe Dispenza radí, meditujte. Pravidelná meditace má moc přeladit vaše energetické pole a vynést vás na vyšší vibrační úroveň. Je to jako očistná kůra pro vaši mysl, která rozpouští negativní vzorce a vytváří prostor pro lásku. Během meditace se noříte do hlubších stavů vědomí, kde se odehrává skutečná transformace. Stanoveným cílem meditovat denně, byť jen pár minut, sladíte svou mysl i srdce a otevřete se hojnosti lásky, kterou pro vás vesmír připravil. Představte si, že každým nádechem přijímáte lásku a každým výdechem ji vysíláte do světa. Tato jednoduchá praxe může mít přímo zázračné výsledky. Být otevřený lásce znamená přijmout svou zranitelnost a skutečně se zapojit do vztahů. Mnoho z nás si z obavy před zklamáním vybudovalo vnitřní zeď. Dispenza však upozorňuje, že tyto ochranné mechanismy paradoxně blokují cestu k té pravé lásce. Vyžaduje odvahu odhalit své srdce a navázat hluboká spojení. A právě zde leží klíč. Jen když se otevřete, může láska skutečně vstoupit do vašeho života. Mějte kuráž ukázat svou zranitelnost a dovolit ostatním, aby vás doopravdy poznali. Pamatujte, že i druhá strana možná bojuje se stejnými obavami. Vaše upřímnost může být mostem k opravdovému porozumění. Pokud jste odhodláni přitáhnout lásku, Dispenza radí, mějte jasný záměr. Ten funguje jako váš vnitřní kompas, udržuje vás v souladu s cílem a vysílá signál vesmíru. Formulujte svůj záměr pozitivně a přítomně, jako už by byl skutečností. Přitahuji láskyplný podporující vztah. Důvěřujte, že vesmír zachytí vaše volání a přivede do vašeho života ty správné lidi a situace. Buďte trpěliví a držte se své vize, i když výsledky nejsou hned vidět. Váš jasný záměr je mocným magnetem, který formuje vaši realitu. S každým dnem se přibližujete k naplnění svého snu. I když je důležité mít jasný záměr, Dispenza varuje před přílišnou fixací na detaily. Pokud se zoufale upínáte na to, jak a kdy má láska dorazit, paradoxně vytváříte odpor. Důvěřujte, že vesmír zná nejlepší načasování a vše se odehraje ve správný čas. Uvolněním očekávání dáváte najevo důvěru v přirozený běh věcí a tento postoj přináší klid
a jistotu, že jste na správné cestě. Místo netrpělivosti či pochybností se otevíráte přítomnosti a těšení a radujete se z každého kroku své cesty. Pamatujte, že i zdánlivé okliky vás povedou k cíli. Doktor Dispenza učí, že vděčnost patří k těm nejvyšším vibracím, jakých můžeme dosáhnout. Když jste vděční za to, co už máte, automaticky přitahujete víc. I když momentálně nemáte partnera, oceňujte lásku, která vás už obklopuje. Od rodiny, přátel, zvířat či vás samotných. Pěstováním vděčnosti vysíláte mocnou vibraci, která do vašeho života přivolává ještě více lásky. Začněte si každý den zapisovat, za co jste vděční. Všímejte si maličkostí i velikých darů. Děkujte za lásky plné lidi kolem sebe, za krásu přírody, za výzvy, které vás posilují. Čím více vděčnosti prožíváte, tím větší lásku přitahujete. Tato moudrost nabízí hluboký vhled do umění přitáhnout lásku. Od meditace přes jasné záměry až po sílu vděčnosti každá z těchto praktik vás přibližuje k milujícímu vztahu, po kterém toužíte. A pamatujte, že cesta začíná uvnitř vás. S každou myšlenkou, emocí a vibracemi tvoříte svou realitu. Vy máte moc otevřít se zázraku lásky a ta láska, ta na vás už čeká.